Neziskovky. Je pondělí 20 hodin a začíná další díl pořadu Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Dneska si představíme organizaci Inbázi a mým hostem je pan ředitel organizace Alexandr Zpěvák. Pane řediteli, hezký večer. Taky děkuju a dobrý den všem. Pane řediteli, představte nám Inbázi. No, Inbáze je nezisková organizace, která sídlí na Pražských Vinohradech v Legerově ulici, kde má své komunitní centrum. A vlastně naše organizace pomáhá cizincům žijícím v České republice s jejich adaptací a integrací do života České republiky. Samotná organizace vznikla už v roce 2001, původně jako Ulize dobrovolnická, a zabývala se vlastně zahraniční rozvojovou pomocí v Čečensku a v Afghánistánu, které v té době byly zmítány vlastně válečným konfliktem. Ale postupně vlastně si lidé uvědomovali, že je potřeba pomáhat cizincům i tady, nejenom v zahraničí. A vlastně vznikla myšlenka komunitního centra Inbáze, která se vlastně uskutečnila potom v roce 2006, kdy vzniklo tehdy ještě v Rumunské ulici první komunitní centrum pro cizince a českou veřejnost, které vlastně začalo realizovat širokou škálu prostě komunitních aktivit, workshopů, vzdělávacích aktivit. Od roku potom 2008 jsme začali poskytovat i sociální služby, jsme akreditované centrum taky dobrovolnictví a postupně se prostě nabalovaly různé činnosti, které vlastně s tou cizineckou problematikou souvisejí. A od vlastně zavedení inkluze v roce 2014 vlastně jsme se začali zajímat hodně o spolupráci se školama, a to od mateřinek až vlastně po střední školy, kde vlastně se zabýváme začleňováním dětí cizinců a multikulturní výchovou. Zároveň se také věnujeme pedagogům, které se snažíme vlastně jim nastínit, jak pracovat s žáky cizinci, protože samozřejmě není to vždycky jednoduché, pocházejí z úplně jiného kulturního prostředí a mohou tam nastat zbytečné problémy. No, jinak vlastně každý rok taky naším vrcholení činnosti je tak náš interkulturní festival Refufes. Doufujeme, že letos zase proběhne, kde vlastně představujeme naše aktivity veškeré a zároveň představujeme i komunity migrantů, kteří žijí v Praze. My jsme se o tom bavili právě před pořadem, že já jsem nevěděla, že inkluze se vlastně týká i cizinců. Co všechno ta inkluze zahrnuje a jak to bylo dřív, než to bylo v zákoně? No, v zákoně to bylo tak nějak vždycky, ale nebyla to úplně povinnost. Té školy prostě zajímat se o to, když jim přijde žák cizinec, prostě jestli umí česky pořádně vlastně, jestli když chodí do školy, jestli mu to něco dává, když neumí česky. Takže ta inkluze vlastně zavedla to, že postupně a od září letošního roku i povinně prostě jsou školy nuceny zajistit těmto žákům v podstatě výuku češtiny, pokud neumí česky. Jo, aby prostě na těch hodinách jenom neseděli a nedívali se na pedagoga. A vy sami si ty školy vyhledáváte, nebo oni oslovují vás? Já bych řekl, že je to tak na půl. Jo, některé školy vyhledáváme my, některé školy naopak už nás znají, takže nás oslovují prostě a realizujeme tam naše buď vzdělávací programy, anebo jim pomáháme prostě metodicky s tím začleňováním dětí cizinců. Jaká národnost převažuje na školách, převážně v Praze, protože vy působíte hlavně v Praze? No, samozřejmě převládají bývalé ruskojazyčné státy, jo, to je Rusko, Ukrajina, jo, a pak různé ty Arménie, Azerbajdžán a takhle, který nějak prostě bývalé ruskojazyčné státy. Jo, ale samozřejmě zvyšuje se a vietnamská komunita, abych nezapomněl. A pak samozřejmě v poslední době se zvyšuje třeba počet Číňanů, hodně narážíme na čínsky mluvící. Jo, a tam už jsou právě problémy větší, protože samozřejmě u rusky mluvící komunity se ti pedagogové nějakým způsobem aspoň trochu poradí se třeba domluvit s rodiči, ale pokud rodiče například mluví jen čínsky, tak bohužel na to je potřeba už tlumočník. Jak to funguje v praxi, protože ta rodina samozřejmě s tou školou musí nějak komunikovat? No, v praxi to funguje různě, jo. Záleží fakt škola od školy.
My se snažíme vlastně s těmi školami, co spolupracujeme, nastavit nějaký systém, aby věděli, na koho se mohou obrátit, protože samozřejmě nejsme jediná organizace v Praze, která se zabývá integrací a má takzvané interkulturní pracovníky, to je pracovníky, který mluví danou řečí. Jo, takže jim říkáme o možných kontaktech, jo, ať už na nás, na Integrační centrum Praha, na organizace pro pomoc uprchlíkům, jo, těch organizací je vícero. Jo, a jak prostě, jak si objednat, jo, pomáháme jim třeba i s překlady, pokud potřebují třeba pro prvňáčky prostě udělat překlad, co si má vlastně donést do třídy. Vlastně takovéhle krátké překlady určitě uděláme. Plus, pokud je možnost, tak třeba jsme schopni i na třídní schůzky do toho našeho interkulturního pracovníka poslat. To jsou různé možnosti. No. Jaké je procento cizinců na českých pražských školách? Máte představu? No procento, už se to pohybuje v řádově 10 a víc procent. Jsou školy, kde je to samozřejmě vyšší, jsou školy, kde je to nižší, jo, ale vlastně podle té nové vyhlášky, která platí od září, vlastně škola, která má nad 5% cizinců, už musí tu češtinu zajistit sama ze svých vlastních zdrojů. Jo, což u Prahy je to fakt většina škol, která má aspoň 5% cizinců. Jo. Je to dáno tím, že samozřejmě ty cizinci většinou bydlí v nějaké lokalitě, jo, já nevím, jestli vezmu třeba rusky mluvící komunita bydlí hodně na Praze v pět ve Stodůlkách, že jo, vietnamská mluvící komunita zase bydlí blízkosti v Kunratice a tak. Takže tam v těch školách potom to procento cizinců může být i dramaticky vyšší. To jsem nevěděla, že jsou takhle združovaný jakoby do jedné třeba pražské lokality, jako je právě třeba Praha 4 Kunratice. No. Tam je to pochopitelné, protože Sapa, že jo. Ale nevěděla jsem, že třeba Suchdol je. No. Čím to je? Ne, Suchdol se Stodůlky. Stodůlky, pardon. Nevím, no asi je to prostě, jak si mezi sebou říkají, těžko říct, jo, ale samozřejmě ty komunity rádi mezi sebou tak nějak baví, takže se asi stěhují k sobě, jo, anebo je to tak prostě, no. Děkuju, pane řediteli, posloucháte pořád neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Applaus a představujeme si organizaci Inbázy a povídám si s panem ředitelem Alexandrem Zpěvákem. Neziskovky. Posloucháte pořád neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Applaus. Dneska si povídáme o organizaci Inbáze a povídám si s panem ředitelem organizace Alexandrem Zpěvákem. Pane řediteli, my se věnujeme cizincům, začleňování cizinců do naší společnosti. Já bych se chtěla zeptat na to, jak to cizinec má těžký, když přijde vlastně do naší republiky, co všechno musí absolvovat, ať po té psychické stránce, ale hlavně po té byrokratické a administrativní. No já bych řekl, že hlavním problémem u nás je prostě, ale to se netýká zdaleka jen cizinců, jsou neustále změny zákonů, to je i zákon o pobytu cizinců. Jo, a navíc máme takovou tu byrokratickou, jakoby, já nevím, pocházející snad z Rakouska, Uherska ještě, prostě na všechno musí být papír, všechno musí být přesně podepsané, orazítkované, jo, zdržíte se o den a už je z toho problém, jo, takže já bych řekl spíš takovou, jako, jsme strašně přísní, když to srovnám, jako, protože máme kontakty samozřejmě i na nějaký neziskovci, třeba na západě, jo, že nikdo neřeší, když se někdo o den zpozdí, u nás se to strašně řeší a může to skončit klidně i nějakým vyhoštěním. Jo, takže víš, taková přebujelost, no, na všechno papír. A, jo, teď třeba já vím, že hodně kolegyň vlastně, protože se snažíme zaměstnávat hodně taky cizince, protože když je máte adaptovat, tak je dobrý, když máte takový vhled do jejich komunity, jo, tak hodně řeší třeba občanství. Jo, a těch papírů k tomu občanství je a nedej bože, abyste zapomněla jeden dodat a hned se vám přeruší řízení,
Jo, strašně dlouho to trvá. Jo, takže a ty lidi tady třeba žijou, já vím, 10-15 let, nikdy neměli žádný problém se zákonem. Jo, takže řekl bych, že tohle je nejhorší, jo, že prostě ty lidi pochází občas ze zemí, kde samozřejmě ta byrokracie nějaká je, ale většinou se to tak neřeší. Tím, co u nás prostě opravdu přijdete na oddělení pobytu cizinců, že jo, a pokud nedonesete přesně vyplněnou to oznámení třeba o změně, který samozřejmě ne vždycky tomu můžete rozumět, to zná i Čech, když něco nosí na úřady, že některé ty formuláře, to, aby člověk bádal, co tím vlastně ten formulář myslí, a pokud to nemáte správně, tak vám to hned vrátí, ať si to jdete někde opravit. A, no, tohle je podle mě nejhorší. Ten cizinec, který přijde do naší společnosti a emigruje třeba z nějakých politických důvodů, z bezpečnostních důvodů, tak jak vlastně je s ním nakládáno, co se týká třeba ubytování nebo nějakých příspěvků, protože často slyšíme argumentovat Čechy, kteří říkají, no jo, oni si sem přijdou a dostanou všechno a přitom obyčejný senior nemá ani na rohlíky. Tak no. Jak to je? No, zvlášť vlastně to jsou uprchlíci, to nejsou pracovní třeba migranti, uprchlíci, kteří sem přijdou, tak prvně pobývají v takzvaných pobytových táborech, že jo, kde to žádná sláva opravdu, pokud by se tam někdo podíval, opravdu není. A pak vlastně v rámci, tomu se říká státní integrační program, mají samozřejmě nárok na nějaké podpory, ale není to zase kdo ví co, a vlastně ten stát jim samozřejmě zajistí nějaké ubytování, jo, ale zase zaplatím první 3 měsíce nebo 2-3 měsíce toho ubytování a pak už se starej o sebe sám, zaplatím nějaké základní vybavení třeba toho ubytování, jo, ale pak už v podstatě ten integrační program, většina z těch lidí je v tom 2 roky, nějakou podporu dostane, v řádech je to, řekněme, tam 100-200 tisíc, ale prostě zaplatím kurzy češtiny, jo, ale jako v podstatě, jakmile tohle vyčerpají, tak už je to na nich, jo, a nejsou to fakt žádný horentní sumy a v podstatě samotným těm lidem to nezbyde, že jo, zaplatí to na nájmu, zaplatí to na kurzech, zaplatí to, já nevím, na vybavení bytu, jo, není to opravdu zas, jo, a navíc u nás dostat vůbec jako status azylanta není úplně jednoduché, jo, protože většina těch řízení se taky strašně vleče a když se páte, kolik vlastně azylantů samotná Česká republika přijala třeba za loňský rok, tak jsou to čísla, když to srovnáme s Německem, úplně směšná. Jo. To, jako to jsou v řádech stovek prostě lidí, jo, a zároveň samozřejmě velká většina těch migrantů tady je vlastně pracovních, že jo, a to vidíte ve svém běžném životě, že bez nich už bychom se v podstatě neobešli, jo. A hlavně bývají dost pracovitější než český občan, co si nebudeme nic nalhávat, tak to prostě je. A navíc je. Jako to se třeba málo zase říká, ale že jo, víte, kdy máte nárok na důchod, po kolika odpracovaných letech, že jo. Jo, ten cizinec, pokud je tady 10 let, tak 10 let bude platit sociální pojištění, aniž by z toho kdykoliv cokoliv viděl, jo. Ale vy v rámci sociálních služeb jim poradíte, jak na to? Jak na to, jasně. Jo, máme samozřejmě sociální služby, tak jako pro české občany, tak jsou i pro cizince sociální služby, ale tyto služby z principu už jsou určeny těm, kteří si vlastně nemohou dovolit vlastně placené alternativy. Jo, to jest, pokud já nevím, mám problémy s rozvodem třeba, jo, nebo s pobytem, teda spíš tradičně, tak mu poradíme, pokud samozřejmě to není někdo, kdo přijede v úvozovkách bavorákem, ten si to může prostě uhradit ze svého. Jo. Co ještě takový palčivý problém z pohledu vlastně života cizince u nás? No vůbec se adaptovat samozřejmě na ten život v České republice, jo, protože většina prostě věcí je úplně jiná než v zemi původu. Jo, prostě už od toho, jak se, já nevím, že součástí třeba, jsme řešili hodně, že součástí, když mu někdo nabídne nájem za byt, tak že součástí nejsou energie, ty se platí zvlášť, jo, což není úplně typické všude, většinou se nájem bere tak, že je to v součástí, tady ne.
že si musí prostě, že musí chodit děti do školy, jo, že u nás školní docházka povinná, jo, a prostě takových spousta věcí, které by třeba Čecha nenapadlo, protože tady prostě žije, ale je potřeba připomínat, že jsou daňový přiznání, jo, že pokud podnikám, jo, tak musím podávat daňový přiznání, jo, to je prostě spousta věcí, no. Co děláte ještě s InBází vlastně, kromě toho, že chodíte do škol, pomáháte cizincům adaptovat se na zdejší prostředí, poskytujete sociální služby, tak co byste ještě zmínil z té činnosti? Rád bych zmínil vlastně naše komunitní aktivity. Tam se právě, to je taková aktivita navenek právě, kde bychom chtěli, aby se vlastně ty cizinci seznamovali i s Česku, s normálními Čechy, to je spořádáme různý workshopy, vaření a tak prostě, kde může dojít jak cizinec, tak Češi, a podle mě nejlepší prostě v uvozovkách integrace je to, když se prostě mezi sebou začnou ty lidi bavit, jo. Jo, že určitě, já nevím, ty zvláště s těmi uprchlíky, jo, určitě to nejsou lidé, kteří by jen tak pro nic za nic k nám utekli kvůli dávkám, jo, tomu se musím smát. Jo. No, hlavně na naše finanční dávky jsou asi trošku jiné, než třeba v Německu nebo v Anglii. Děkuju, pane řediteli. Posloucháte pořád Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Applaus a povídáme si o organizaci InBáze. Neziskovky. Posloucháte pořád Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Applaus. Dneska si představujeme organizaci InBáze a povídám si s panem ředitelem Alexandrem Zpivákem. Pane řediteli, ještě jednou naposledy hezký večer. Mám taky všem, kdo nás poslouchá. Pane řediteli, my jsme se během písničky bavili vlastně o základním smyslu vaší organizace. Tak co to je? Vlastně základní smysl vlastně naší organizace je pomoc vlastně cizincům v České republice s adaptací na život v České republice a postupně vlastně splnomocňovat test, aby byli schopni různé životní situace řešit sami. No, pak máme ještě jeden cíl, máme cíl takový jako na ty školy, tam je vlastně podpora pracovníků ve vzdělávání, aby věděli, jak prostě pracovat s dětmi s cizinci. A pak je takový poslední cíl vlastně, seznamovat českou veřejnost s životem cizinců a tak nějak snižovat vlastně míru xenofobie a takovýchhle těch nálad vůči cizincům. Samozřejmě děláte toho mnoho, není to zadarmo, respektive to, není. To stojí něco. No. Tak kde na to berete peníze? Předpokládám, že máte nějaké projekty. No, tam máme projekty, bez nich bychom nepřežili. Jo, ale máme sociální služby, dvě registrované, které vlastně jsou financované ze zákona a pak píšem projekty do různých evropských fondů, hlavně teda do současné doby do fondu, který spravuje magistra, což je operační program Praha polorůstu. Jo, a pak píšeme na různé prostě grantové a dotační tituly těch, když se páte na naše stránky, tak těch různých grantových a dotačních titulů je strašná spousta. Jo, a musím říct, že v podstatě máme tak, že to visí vlastně na pár lidech, kteří ty projekty píšou a není to jednoduché. No. Co drobní dárci, protože nás určitě bude poslouchat posluchač, který by vám chtěl přispět. Pokud nám chce přispět, tak se může podívat na naše stránky www.inbaze.cz a tam už ho náš systém naviguje, které darovat. Máme i veřejnou sbírku, kde vlastně pomáháme vlastně řešit nějaké úplně složité situace, jo, které vznikaly v minulosti, třeba když porodila nějaká žena, která neměla účast ve zdravotním pojištění a měla jenom komerční, tak vlastně za ten porod musela zaplatit, což mnohdy, pokud bohužel se stalo něco nečekaného, jakože dítě muselo být v inkubátoru, pak ty částky dosahovaly strašných 100 tisíců, takže tam vybíráme peníze na takovéhle věci. Jo, a obecně prostě ze 70% můžu říct, že jsme právě financovaní z těch evropských fondů. Máte také dobrovolníky? Máme. Na co je používáte?
tak dobrovolníci z velké části vlastně se věnují doučování právě dětí cizinců, ale účastní se i našich různých aktivit právě pro děti a mládež, kde pomáhají našim lektorům prostě, já nevím, na víkendových pobytech, pořádáme v létě i tábory. No. Takže potom máme spoustu dobrovolníků samozřejmě na Refu Festu, jo, takže tenhle hlavně tomu doučování, myslím, že. Když by nás poslouchal posluchač, který by se stal, by chtěl být ochotný stát se vašim dobrovolníkem Finbázy, tak co pro to musí udělat? V podstatě oslovit moji kolegyni, paní Taraskinu. Jo, to kontakt najde určitě na internetových stránkách našich. Jo, a ta už se s ním prostě pobaví, co je možné, co je nemožné. Jo. Jo, ale kam nejvíc většinou scháníme na to doučování. Jo. Protože samozřejmě, pokud to dítě prostě neumí pořádně česky, tak v té škole plave. To prostě tak je, takže a nestačí většinou ani ta čeština, co je ve škole, takže doučování se pak ještě hodí. A samozřejmě to je pro děti, to bych zase zdůraznil, které si samozřejmě doučování nemůžou dovolit zaplatit. Jo. Děkuju. Jak jsem říkala, vy toho opravdu děláte mnoho. Je něco, co byste chtěl ještě vypíchnout, aby tady dneska zaznělo? Protože nestihli jsme probrat ani půlku z toho, no, co jsem to měla jasně, v plánu. No. Já nevím. No. Já bych chtěl hlavně, abyste nám popřáli, aby jsme prostě furt někdy ty peníze byli schopni sehnat. Jo? Protože teď zase končí to období evropských fondů, bude začínat nové, které už tolik na Prahu nebude, takže uvidíme prostě, kde všude poberem peníze. Jo, zároveň se samozřejmě snažíme nějakým způsobem samofinancovat, ale není to jednoduché a zároveň téma cizinců jako není úplně pro dárce tak populární. Že jo, tak hlavně nám držte palce. No, já vám, pane řediteli, určitě palce držet budu. Milí posluchači, my budeme pomaličku končit. Já se, pane ředitele, ještě zeptám na poslední otázku. Co chystáte vlastně s organizací v nejbližší době? Tak kromě festivalu RefuFest, který by snad, doufejme, měl být v červnu, tak teď třeba v sobotu jedou děti se podívat na letiště. Jo, určitě budeme mít v březnu přednášku o daňovém přiznání pro cizince. Mimochodem, ta by se hodila i mně teda. No, jasně. Jo, a rozhodně, když se podívá člověk na naše stránky, tak je tam program komunitního centra, kde těch aktivit je spousta. Jo, jsou tam různé workshopy, vaření, já nevím, určitě tam budou nějaké výtvarné techniky. Jo, a říkám, nejlepší prostě, pokud se chce člověk seznámit s životem cizinců, je prostě oslovit nějakého cizince, prostě, který tady žije, a zeptat se ho, jak to vypadá a jak je to v úvozovkách jednoduché žít v České republice. Děkuju, pane řediteli. To byl pořad Neziskovky na Rádiu Aplaus. Dneska jsme si představovali organizaci Inbázy a mým hostem byl pan Alexandr Zpěvák. Pane řediteli, já děkuju, že jste přijal pozvání do našeho pořadu. Já děkuji vám, že jste mě pozvali. Nestihli jsme toho probrat spoustu, tak doufám, že se tady dneska nevidíme naposledy. Snad ne. A držím vám palce, ať se vám s organizací daří. A milí posluchači, pokud jste neslyšeli dnešní díl celý, tak reprízu si můžete poslechnout v sobotu od 20 hodin a pak samozřejmě bude i záznam na YouTube. Teď už ale krásnou dobrou noc. Neziskovky.